Teď je čas dalšího hosta a je jim Pop String Orchestra tady od vás se Zlína pod uměleckým vedením pana Josefa Gerika a kapela Dustity pod uměleckým vedením paní Petry Martinovské. A budou to žáci a učitelé základní umělecké školy Zlín Štefánikova. Takže já je všechny srdečně zvu na jeviště. Protože nejenže vám teď zespívají a předvedou, co se v té základní umělecké škole naučili. A protože já už mám vyzkoušení z minulého roku, tak vím, že oni jsou opravdu vynikající, báječní a já vám přeju krásný umělecký zážitek. Oh,
Někdy se ví, co Bůh chystá, a že se nedají stihnout všechna místa. Ale to je tak, a když stane, tím já tady domov přístav. Zdy celý můj svět, laskavá nároč, i zvěsilý let, okolo nás hudba, jedna z těch krás, kdy po zámech běhá.
jsem bohyně. Thank you.
co jsou za dveřmi. Nějak to pořád utíká rychlic a rychlic. Nezná jsem taky. No ale nicméně jsou to, aspoň pro mě, ty nejkrásnější svátky v roce. A tak mi dovolte, abychom vám teď všichni společně zaspívali jednu krásnou vánoční písničku. Thank you.
Náš čas vypršel. Já vám děkuji moc, protože vás teď už čeká pouze dlouhá noc! A dnes jsem zapomněl na všechny žáky a
učitel základní umělecké školy Zlín Štefanko. Nejen nádherné filmové pohádky, ale také muzikály. Noc na Karlštejně. Yeah.
Vánoční soudky. Tak na závěr vám zaspíváme tu krásnou píseň s vánoční tematikou. See you.
Jak těžká je příprava na vystoupení s tak velkým hudebním tělesem, jaké má základní umělecká škola Zlín? Budete překvapení, ale žádná velká příprava tomu nepředcházela, protože já ten soubor znám už z minulého roku a na repertoáru jsme byli domluveni, takže oni se připravili, já jsem se připravila, dali jsme to dohromady a bylo to hotové. Máme advent, blíží se Vánoce. Jak u vás probíhá tohle období? Jak trávíte Vánoce? A máte už nakoupené dárky pro své nejbližší? Svátky vánoční jsou pro mě opravdu takovou nejkrásnější událostí, nejkrásnější svátky v roce. Moc jich považuju. Bohužel to období předvánoční je pro mě pracovně prostě šílený. Jak já říkám, je to masakr, ale tentokrát se mi letos tedy se mi podařilo i koupit ty vánoční dárky dřív než 23. prosince. Takže to jsem zvládla. A mám kamarádku v Moravských Budějovicích, která velmi dobře peče. Takže letos oproti jiným Vánocům jsem nestačila péct štoly, který normálně peču, ale spolehla jsem se na ní, že napeče cukroví a ona dělá opravdu úplný skvosty, to jsou prostě nádherné věci. Takže nebudou štoly, koupíme asi někde v nějakém centru nakupním. Nicméně máme už vyzdobený dům, to jsme stihli před 14 dny. A všechno svítí, všechno září. Jak stromy, tak mám vyzdobený byt, což jsem ráda. No takže teď už prakticky zbývá jenom pár představení a Vánoce můžou začít. Máte nějakého oblíbeného zpěváka nebo zpěvačku, které ráda posloucháte? Tak já mám ráda spoustu zpěváků, od kterých ráda poslouchám písně. Ať je to jazzová muzika, třeba Nat King Cole nebo Frank Sinatra. Ať je to pop, třeba Chris Rea, a dokonce i od něj zpívám jednu vánoční píseň na Vánoce k našim. A poslouchám ráda Whitney Houston, Celine Dion, a to bychom tady byli asi do rána, prostě je jich hodně a je jich hodně velmi dobrých. Děkujeme vám za rozhovor a přejeme krásné svátky vánoční. Já vám přeju krásné svátky vánoční a budu se těšit zase někdy, třeba už příští rok. Naschledání.